Zdravím všechny, já jsem Lister a rozhodl jsem se, že se vrátím zpět do školních let a udělám si menší testík. Tak uvidíme, jak mi to dopadne. Takže press A to begin. How to play to nepotřebujeme. Jak je vidět, jsem na výměněném pobytu, ale máte to tu pěkný. Škoda jenom, že to jsou samý delfíni. Oh, mighty profesor tamhle. A mě vůbec nezajímá, co chce říct. Já se tady koukám na to, jak to tady vypadá. No. 5 minut, to dáme. Levou zadní. Jo, žádný podvádění, no to se uvidí. To jsme probírali někdy, pane učiteli. Pane učiteli, já jsem tady tu otázku nikdy neviděl. Co to je? Pečko? Ale učitele, já nevím odpověď. Co mám dělat? Kámo, to tam je. Ale, díky. Díky, Frinku. Tape of... A, Ačko tam bylo. Díky. Kde je učitel? Pane učiteli? Ne. Můžu tě lak. Lakra. Až mi odlí to svého všechno. Táhni. Něco s vlajkou, ale... Uvač sebe, koukám. Co tam máš, kámo? To se nedá přečíst, tamhle je obrázek a má tam Ačko. Co ta vlajka? Obrázek a co tam měl? Ačko. Super. On má něco krátkýho, má tam Ačko. Něco krátkýho, něco hodně krátkýho. Super. Nebo to bylo tohle? Ne, vlajka to nechci. Může to být tohle? Ne, to není ono. Tohle to by mohlo být ono. Jehy. A máš tam něco taky krátkýho, ale co to sakra je? Musel si změnit stránku bubé, kurňa. Nic se neviděl, nic se neviděl. Torgun a Dčko. Jo, to je ono. Ne Torgun, ale Fru. Takže to jsme měli správně. Máme čas. Fuf, spoustu času. To tam máš? What a Bčko? Díky, Franku. Co tam máš, Bobe? Bob zrovna se volá učitele. What type? A sakra. Tam co to je? Tohle. Já to mám správně už. What type? What type? Nic se neviděl. Táhni, učiteli. Tak co nám ještě chybí? What type? To je ono. Co nám ještě chybí? Thomas Smith... Ale bylo něco dlouhý a bylo tam Ačko. Tohle bylo ono. A poslední odpověď by nám teda... zbývala jenom ta krátká, jestli se nepletu. Tomas. Má někdo Tomase? To jsem nechtěl. Nemáš Tomase?
Proč máš tak velký? Máš takový velký zobák, babičko? No tak to bylo trošku jinak, ale... Já se chci podívat, nech mě. Chci se podívat, co tamhle má. Frankie. Frankie, co tam máš? Něco s rokem. Něco s rokem. A co tam měl? Bčko. Rok. Bčko? Nějaký ještě jinde rok? Ne? Proč tam měl Bčko, kurňa? Dáme Bčko teda. Failed? Jak to, že jsem prohrál? 7 z 10 jsem trefil. No. Tak si to dáme ještě jednou. A jo, dneska mi vůbec ten okulus nějak nesedí na obličeji. Ne. Už tam preventivně má daný Ačko. Kuk. Já vůbec nepodvádím, pane učiteli. O, já nebudu koukat jinam, jako, no to je jasný, no. Tady toho Tomase pořád nevím, nemá nikdo toho Tomase? Tamhle něco jinýho úplně, ukaž. Žába? Co tam máš, Bčko? Děkuji. Žába je? Hej, žába. Vypadá na Dčko. Žába je Dčko, žábu chci, kde je žába? Tady. Co tam máš? He? To byl Tomas, Tomas je Ačko, výborně. Kde je Tomas? Tomas. Ačko. O je ono. Je učitel? Co tam máš do prdele? Nějaký datumy a je to Dčko. Datumy, kde jsou nějaký datumy? Tady jsou datumy, paráda. Cčko, díky. Kde to bylo? Pojď. Cčko, díky. To už máme. Tu jsou jenom takové protáhení a všechno máme, kurňa. Táhni, pane učiteli. No máme čas, už moc ne. Tu žábu už mám, já chci něco jiného, sakra. Ale nejde přečíst. Uj, vypadá pořád strašně děsivě. Co nám chybí? Chybí nám toho strašně moc, nemá tohle to někdo, kurva. Běž někam pryč. Běž pryč. Kurňa. Je potřeba říct, že v podvádění jsem nikdy nebyl moc dobrý, teda víc jako pravdu. Se nedá přečíst. Možná bez toho okulu by to třeba bylo lepší, ale... Já nemám šanci to přečíst takhle v tom. Je to všechno rozmazaný. Kde je učitel? Tady. Dobrá, takže to je Dčko. Macho měli... Top 7 ryb? Nedělá to někdo, top 7 ryb? In a Bčko. Paráda. Kdo
top screen a bylo to Ačko. Top screen. Kurňa, co jsi to měl? Top screen Bčko, ale já ho nemůžu najít. A tady, Cčko, paráda. Nic to neviděl. No, já si tady hledím svýho. Ačko. Tam to Bc. Kde to je? Tady. Sakra. Už nemáme moc času. Její odpovědi mi chybějí. Já nevím, já si to nepamatuju. Bčko. Jo. Dáme všechno, jsem s tím naprosto spokojený, já si věřím, že to je úplně všechno správně. Jo, je to správně. Zrovna tu jednu, kterou jsem nevěděl, tak ta byla samozřejmě špatně. Ale skoro jsem to dal. Ach jo. Je to velice zábavná hra a i když nebudete mít Oculus, tak doporučuji si ji stáhnout. Na Steamu je demo naprosto zadarmo, takže to doporučuji, je to opravdu zábava takhle odchytávat. Bohužel já ani nikdy ve škole jsem nebyl pořádný, abych to řekl, podvodník. Na druhý pokus jsem dal skoro všechny, až na tu jednu prostě, kterou jsem tak odhad a do sportky samozřejmě ji nemůžu, protože bych to nikdy nevyhrál. Nemám prostě takový štěstí. Link zkusím dát takhle tam dolů, snad ho tam někde najdete, když by si to někdo chtěl zahrát. Každopádně, jak jsem říkal, to doporučuji, opravdu je to dost velká zábava. Musel jsem to teda ovládat ovladačem a napůl klávesnicí, protože jsem prostě nepochopil ovládání. Ono jako i s tady tím ovladačem je to docela kolikrát hardcore. Ale velice zábavný. Už se opakuju, tak radši budu končit a uvidíme se u příštího videjka. Zase něco u toho nosu, kurva. A už zase v tom nose všechno.